Original Fabrika je tady, jak vyčistit herní doupě, nebo herní počítač, který mám tady dole, hezky pod stolem. Tady ukážeme si, jak vyčistit úplně všechno. Mám tady na to speciální přípravky, kde vám to ukážu, čím to je nejlepší vyčistit. Ale zároveň, jestli máte kompresor, tak vám to ještě lépe ušetří práci. Na tě rozhodně, co vám říkal, tak kde čistíte to vysavačem, takže my se jdeme na to pustit a začneme od herního PC. Tak a jinak samozřejmě jenom si dobit jenom herní PC, může to být jakýkoliv počítač. A jdeme si odpojit počítač od konektoru, z odzdroje a takhle a já si ho dám na stůl a víte vám. Na čištění očistit budeme potřebovat tyhle tři produkty, buď nám to postačí, samozřejmě ještě nějaký materiál jako hadřík, většinou je příslušenství toho čistícího prostředku. Na všechny tyhle tři čistící prostředky budete mít v popisku tohoto videa. Dnes máme tady tyhle Air Duster, můžete použít buď ten Air Duster, co máte v balce, co je tady tyhle takovýhle plechovce, kde je dusík. A nebo můžete použít kompresor, ale kompresor vám doporučím, ale nepouštějte tam maximální tlak těch 8 barů, co většinou tak průměrně kompresor umí. Jestli tam máte regulátor tlaku, tak to stlumte na 3 paskaly pro maximálního průtoku. Jestli nepoškodíte počítač. Tak, jak samozřejmě na čištění ventilátoru budete potřebovat ještě vatový tyčinky, ty já si ještě donesu. A jdeme se pustit do toho. Samozřejmě jsem zapomněl ještě na jednu věc, by byl třeba nějaký šroubovák křižový. Šroubky si uděláme z zadní strany. A myšlo tam je taková, ale se to odsuneme. Tak, jinak jako první, tak tady můžete vidět počítač. Pokud jak počítač znáte, tak víte, jak vypadá počítač. Tak tady máme nasávací produkty, které jsou nejvíc zaprášené. Ty si očistíme kompresorem. A nebo ještě tady máme ze zhora takovýhle prachofilter. Prachofiltry můžete vysát i vysavačem, anebo profoukat kompresorem vlastně, který stane pokud to foukalo. Další máme na zdroji taky nasazovací jenom a potom dále tady vepředu na přední straně skříní a ty můžete vyfoukat kompresorem rovnou. Tak já to teďka si vyfoukám kompresorem, můžete to vyfoukat kompresorem nebo tímhle s tím vám ukážu vlastně jak na to. Máme takovýhle filtr, tak stačí jenom vlastně profoukat a je to nebo vysát vysavačem. Dále máme tady ventilátory, které nám vlastně ženou vzduch takhle, mám tady tři ventilátory, tak vlastně po proudech těch ventilátorů to strčíme do toho až k tomu pop filtru a zafoukneme to. Tak teďka jste viděli, jak vylítl z toho ten prach, ten můžeme dělat takhle na druhé straně a já se teďka vyfoukám a pustím se do toho. Tak počítač jsme si vyfoukali, než jsem zapomněl ještě říct, tak si odendejte zadní bočnici, aby se to mohli vyfoukat ještě zezadu. Tak, co my teďka uděláme, tak je grafickou kartu. Tak grafická karta se vlastně udělává tak, že si odpojíte napájecí piny. Mám tady mají 3000 GeForce RTX Asus TUF Gaming 3070 Ti, kdyby mě zajímalo unboxing tohohle videa a jak ta grafická karta s procesorem 9. generace i5 běží, tak nalezete nahoře v kartě. Tak, zezadu si odebereme dva šroubečky, které vlastně na tu grafickou kartu drží. Teďka jste mohli vidět, jak ta karta trochu popojila dolů. Vám si šroubováku. Tak dole, asi tak v těch mixech tady, máme takovou pacíčku, takže musíme zmáčknout, aby jsme vlastně z toho 16-kového portu mohli tu grafickou kartu zvednout. Takhle vlastně zvednete. No, opatrně odeberete ven. Tak, co jsem vlastně tím myslel, tak je tady ta pacíčka plastová. Tak, ty máme chipset, s tím chipsetem vlastně nic nemusíme udělat. No, kdybyste chtěli, tak doporučím jednou po dvou rokách, no, někdy i po roce třeba, tak repastovat procesor, samozřejmě to my teďka dělat nebudeme, to není třeba. Tak, samozřejmě, co si teďka odpojíme, tak je takovéhle pacíčka, co máme vlastně na tom chladiči, odebereme, začneme tady od chladiče, tak, samozřejmě, já to nemám tak dobrý nechci, tak si trochu pomůžu šroubovákem, samozřejmě, jsme neponičili vřiškování chladiče, tak, je odebráno, je ty plíšek. Druhý plíšek. Tak a mám tady vlastně dva káble. My si to více odpojovat nemusíme, stačí, když se tak jenom nadzvedneme. A teď nějaký čistící prostředek, ale já doporučuji nějak šetrně. Je trochu co si to namočíte tím čistícím prostředkem a každou vrtulku tím otřete vlastně od prachu. Je to vlastně nejlepší metoda, jak to očistit. Tak vrtulky máme vyčištěné, vlastně teďka se objedeme vlastně ten bok.
Když jsme to extrémně moc tryhardili, tak samozřejmě u většiny ventilátorů to vlastně jde odebrat nahoru a jde to vlastně ani namazat. Takže to vlastně můžeme tu vrtulku vlastně si vyndat, ty vlastně máme magnety vlastně a můžeme ani namazat ložisko. Já to dělat nebudu, protože tohle se většinou dělá tak jednou za 5 let. Tak vlastně tyhle ty železné plechy, pokud máte chladič Silentium PC, tak vlastně si tam dáte úplně stejně, jak jste tam měli. Pokud máte nějaký šrobovací chladič, tak to tam našrobujete zpátky. Tak zkontrolujeme si, jestli jsme nevytáhli náhodou nějaký kábel, a jestli to náhodou není nalepený na procesoru, protože kdyby ten procesor měl vysoké teploty, tak by se ten kábel mohl roztýct, což my samozřejmě nechceme. Někdy mi to taková věc, která se může stát a nemusí. Tak já to nasazený, tak samozřejmě můžeme si otřít i ramky, než jsme takovýhle systém, že vlastně to nazvedneme, vidíme, že jsou ramky čisté, dá se to očistit. Když tak zadříkám, mám to zpátky. Tak já teďka si vyčistím vlastně všechny ventilátory, tyhle ventilátory jsou tady našrobované, takže vlastně vždycky odšroubujete, vytáhnete, očistíte vlastně úplně tím stejným způsobem, jak jsme tady udělali od procesoru. Pak dáváme i tady, to je vlastně, jak musíme odebrat tady přední bočnici a taky je vyčistit, tak já to střihnu, protože vyčištěný všechny ventilátory. Tak samozřejmě, když máte šikovné ruce, tak můžete to takhle jednoduše ještě tady vlastně přes ty obrovský díry, co tady mám, takhle očistit. Taky se to dá, pokud to nechcete odšroubovávat. Jednou rukou si to zespoda přidržujete a druhou to. No, tak je to samozřejmě trochu více zdlouhavý. Tak máme vlastně očištěný ventilátory, taky nuši, tak teď si vezmeme tenhle ten přípravek na plasty a na elektroniku. Tak, aby se to vlastně očistíme. Tak, máme to očištěný. Jinak jednoduše ty vatové tyčinky, pokud máte tenhle ten přípravek, tak to vždycky na to takhle naneste a můžete vlastně čistit ty ventilátory, jak jsem to dělal. Tak, já si to nesím otřu celou kejsu. Tak nezapomněl jsem říct, že tu case si otříte s tím venku, nebo je to vevnitř. Tak, teďka si dáme vlastně počítač takhle. Teďka pokud někde vidíme viditelný prach, samozřejmě nesmíte to stříkat na tu elektroniku, protože to není nevodivý. Takže pokud byste to hnedka zapli, tak to může vám proukat. Tak otřeme samozřejmě chladič, ale na chladič musíme dávat opatrně, jestli jsme si vyfoukali kompresorem. Tak a my teďka ještě zbývá udělat tyhle přední ventilátory. Tak máme odebraný vlastně přední panel, vy teďka to možná moc nevidíte, ale zepředu si to otřeme vlastně tím hadříkem. Tak a teďka ještě ty přední ventilátory otřeme úplně tím stejným způsobem. Tak takhle vlastně, abyste to mohli vidět trochu víc detailně, tak takhle vlastně očistíte každou lopatku toho ventilátoru. A tyhle ty ventilátory, jak vidíte tak tady, tak to takový jako vymřímškovaný, z tomu ten vzduch tomu líp proudí, že ten vzduch se vlastně nedrží na kraji, jakoby, když každý ventilátor fouká, tak tady to nase a jde to vlastně takhle, jakoby, tady to takhle nase a jde to tady ke straně a je to vlastně tady na straně. A tohle to vlastně tyhle mřížky tomu zabraní, že to vlastně fouká rovnou sem, že to není takhle, že to fouká jenom u straně, uprostřed by to nic nedělalo. Samozřejmě tady, kde je ten motorek, tak tam samozřejmě to nefouká, ale jako tam fouká to ve větším rozměru. Je to i na grafické kartě, začalo se to víc používat, je to ale horší na údržbu. Tak, přední ventilátory máme očištěné, vlastně tak, když vidíte ten přední štít. Tak, teďka to ještě akorát očistíme. Tak, teďka to vlastně ještě očistíme tady ten bok, teď takhle si najedeme na bok a vezmeme to takhle dokola. Tak, máme vyčištěno ještě jedna věc, co si můžeme udělat, tak je vlastně tím stlačeným vzduchem nebo kompresorem si tady vyčistit, vyfoukat vlastně ty přední strany. Tak, máme vyfoukanou, tak vlastně teďka už jenom nacvakneme tady tuhle tu stranu do kejsky. Tak, jinak pokud se tam měly šroubky, tak to zašroubujeme. Teď se vrhneme na zadní stranu, vlastně tady si to odšroubujeme. Jak jsem vám říkal, si teď můžete taky vyfoukat. Tak, otevřeme si. Samozřejmě tady to taky je od prachu. Tak tady položíme, očistíme si to. Nebojte, díval jsem se na to, kam jsem to položil. Tak, vlastně máme zadek základní desky, tady se nesmí hlavně nic nám zatýct, tady na ramkový sloty. Tak, jak vidíte, tady prach žádný není, já jsem to byl nějaký vyfouká, tak mezi kabelama si jednoduše vezmete tuto a vyfoukáte to jednotlivě mezi každým tady vodičem. Tady to máme třeba spojený, to nevadí, ale ty látkový, jak jsem tady mám přidělaný, tak to takhle mezi každým vyfoukáme. To stejný foukneme tady, když tady měl nějaký hard disk, tak mezi ně,
a tady nadzdroj, podzdroj a teď kolem zdrojů. Tak, jak vidíte, tak tady nic není. Samozřejmě ještě foukneme s tím stlačeným vzduchem tady pod SSDčko. Nebo SSDčko, pod každý SSDčko, co tady máme. Samozřejmě můžeme fouknout i tady pod základní desku vzduchem. A to bude tady zadu vše. Tady mám všechno vyčištěné, ventilátory máme všechny. Než ještě co vám ještě řeknu, tak jak tady jsme dávali ten pop filter, ten filtr na vzduch, tak tady vzadu si to taky profoukneme, ten ventilátor zdroje. Ventilátoru od zdroje se více nedostaneme, takže to můžeme jenom vyfoukat. Tak, filtr máme nasazený, samozřejmě jsme měli nějaký prach pod počítačem, tak se to taky utřeme. A tady mám akorát ty nožičky, tak trochu špinavý. Tak, jdeme se vrhnout na grafickou kartu. Vy budete mít trochu jinačí grafiku, tak vám tady můžu ukázat moji starou grafiku 1650 Superb. Tak a jinak vyčištění proběhne úplně stejně. Kompresorem si vyfoukáme zhora tady vlastně do těch chladičů ty grafické karty, co stejně i tady z boku. A napřed odsaď, aby se to napřed foukli tam a pak pryč. Tady si to vyfoukáme ty jednotlivé mřížky, co stejně jak na tom CPU. Ano, tady by se to dělalo podobně, akorát, že tady vidíte, tady mám ukážu takový hlavní rozdíl. Když to máte takhle, tak samozřejmě budete foukat sem, budete foukat tady z boku. A tady samozřejmě nebudete foukat tady, ale tady z boku je to jakoby stejná značka, ale jinak tady proudí ten vzduch. Jinak samozřejmě jednou za 2 roky, většinou se to dělá jednou za 5 let, tak se otevře grafická karta a přepastuje se čip a dá se tam nový teplovodivý podložky na paměti a tedy, co tam vlastně máme ty logické jádra kolem stran. Vlastně to můžeme tady vidět, že to je vlastně celá tady ta podložka. Tak nebudeme, protože jsme porušili 3letou záruku tyhle té grafické karty. A co si teďka uděláme, tak ukážu, že si ty očistíme takhle z boku. Tady ze spodní strany. A ventilátory si očistíme úplně stejným způsobem. Možná jenom musíme čistit tady ze zhora, ale převážně takhle ze spoda. Tak grafickou kartu máme očištěnou, vyfoukanou, takže můžeme jít zpátky namontovat zpět. Tak tady jsme to taky tak trochu potřebovali, jsme tady náhodou měli nějaký prach, což samozřejmě prach nemáme, už to vypadá, že to je hezky čistý, jak by ten počítač úplně nový. Samozřejmě mělo by to pomoct chlazení, takže počítač už nebude tak hlučný, v tom případě při hodně velkých zátěžích bude i výkonnější. Říkám to, že to bude při každým, ale jenom pouze při těch výkonnějších zátěžích. Tak jak jsme tady dotáhli si zadní šroubičky, tak můžeme tady ten a už šilet zadní na grafickou kartu taky posunout dole, dotáhnout a docvaknout grafickou kartu na svoje místo, aby tady ta pacíčka tam zacvakla, jak jsme si říkali na začátku. Teďka se vlastně spojíme ty 6-pinový, pokud máte 8-pinovou 8-piny, tak si to tady vlastně spojíme tak, aby tady ten dvojpin vlastně na tom byl přidělený a zacvakneme to do grafické karty. Vám tuhle nožičku doporučím, naleznete ji v gadgetech o AliExpressu nebo ji naleznete také o tom, jak jsem si kupoval tuhle grafickou kartu. Vlastně té grafické kartě to pomůže při tom, že při ty gravitaci se nezničí ten 16 pin na základní desce. To je vlastně taková pomocná noha, by se dalo říct. Samozřejmě máme tady tuhle bočnici, takže čím je jednoduše očistit, tak je tímhle s tím přípravkem. Jak ze zadu, tak ze předu. Dále na vás to takový, že sehnat nějaký přípravek na dále si můžete nějaký přípravek na okna, jednoduše na okno nebo na zrcadla. Takhle jednoduše to na to dáte a vyleštíte si sklo. Samozřejmě tohle to není úplný sklo, co tady mám já, je to plast. Je to plastový sklo. Ale pokud tam máte sklo, tak taky to vlastně můžete použít přípravek na skla nebo na zrcadla. Když si to vlastně hezky otřete od zaprášení, budete tam mít tak vyčištěný nádherně umytý okno. Tak teďka si zkontrolujeme, ještě než to zakrytujeme, tak můžeme upravit trochu ten kábel, aby nepřekážel žádnému ventilátoru nějaký kábel. Jak jsem tady teďka zahrabali trochu ty kabeláři, aby každý ventilátor se mohl točit tak, jak má a do ničeho převážně od CPUčka a od grafiky. Co tady samozřejmě není problém. A to, protože ty grafické karty mám osvětlení, tak asi ty káble takhle trochu posunu, aby to osvětlení bylo vidět. Tak, teďka můžeme to zakrytovat. Tak a tady to tak většinou to takhle trochu pruží, když máte takový to takhle jenom se zmáčknete a docvaknete. Tak ze zadu si dáme tyhle ty šroubičky. A samozřejmě, když máte celou skleněnou, tak vlastně ty šrouby máte tady a tady. A takhle ty šrouby máte jen na zadních stranách, pokud máte plech.
Samozřejmě takhle pod počítačem, pokud tady máte nějaký prach, tak si to otřete do zdroje, aby nám to nenasálo zpátky ten prach. Tak, teďka si ukážeme, jak vlastně vyčistit ostatní věci. A klávesnici použijeme zase strašený vzduch, odfoukáme z toho prach vlastně pod každých kláves a pod klávesama. Pokud máte mechanickou klávesnici a dále, mám takovýhle čistící přípravek na monitory, tak naleznete všechny tyhle přípravky, jak jsem říkal v popisku videa, a jednoduše tím otřeme monitory. Samozřejmě vršek monitoru a zadek monitoru zase otřeme tímhle tím přípravkem na plasty, jo, taky najty. Tak, vlastně vezmeme si ten přípravek na plasty, otřeme vršek monitoru, zadek monitoru a vlastně všechny produkty, na kterým je plast a takovýhle prach. Tak, nožičky monitoru taky můžeme utřít. Tak dále, jak jsem říkal, tak si otřeme ty monitory tímhle tím přípravkem. Jednoduše nastříkáme na display. Vezmeme si hadřík a otřeme. Bez rámečkový monitoru se to dělá úplně super, ale pokud máte takovýhle rámeček, tak tady už je takový problém, protože tady je takový rantl a musíte to pomale utírat do nějakého rožku a pak to pomale se škrábnout. Zatímco tady u tyhle monitoru může takhle se tři pryč a nic tam nebude vidět, nebude tam žádná čmouha. Tak dále, jak jsem říkal, tak si očistíme klávesnici. Klávesnice očištěna. Samozřejmě pokud tady máme myš, tak myši uděláme úplně to samý. Tak, teď když si vezmeme tady tu klávesnici a vyhodím mikrofon, tak taky natřeme si to tady, no, nastříkáme si to i na to a potřeme klávesnici od nějakých masných takových věcích. Je to jasně úplně jednodušší. Takhle si vezmete náprs nahoru a pomalu pověřete. Klávesnice se budou mačkat, aby to budete stírat. A pokud máte mechanickou klávesnici, každou klávesnici doporučuji vytáhnout a otřít to za každýma klávesnicema. Tak, samozřejmě rozvedeme si klávesnici, otřeme si to pod klávesnici, to je snad jasný. Tak, jinak u myši, když se posuneme se k myši, tak myš už mám hodně, tu vzpomínání nevíte, jakou mám. Mám od Hamy ještě, to je hodně stará myš, ale furt je stále funkční. Nechce se mi přecházet na nějakou jinačí myš, tak tady uděláme úplně to samý. Uděláme si už takové místo a otřeme jak kluzáky, tak kde máme ten optický senzor, tak tady boky, tlačítka, celou myš. No samozřejmě, jak můžete slyšet, tak levý tlačítko mám úplně vyklikaný už. Takže možná budete někdy uvidíte, jak budu unboxovat novou myšku. Tak, u reproduktoru, pokud můžete odebrat vlastně přední mřížku, což já tady odebrat nemůžu, tak jednoduše si vezmete stlačený vzduch. Tak doporučuji jenom stlačený vzduch a jednou do toho fouknou a to vyletí kolem všude a nepoškodí se nějak reproduktor. Někdy byste to vzali, tak samozřejmě si očistíme i druhý reproduktor. Kdybyste to vzali tím kompresorem, tak můžete protrhnout reproduktor a už vám to nebude tak hrát, jak to má. Teďka se jdeme vrhnout na mikrofon, samozřejmě mikrofon nemáte jak doma, někdo ho máte na sluchátkách. Jak vidíte, pár prachu se do toho dostalo. Samozřejmě párka se stane, asi víte, co se stane. Tak tady mám pofilter. Tenhle ten mikrofon jsem taky unboxingoval, už to nějaký ten pátek. Jednoduše dáme si potom nějaký hadr a aby se nenastříkali až do mikráku, takhle navlhčíme a setřeme to. Tak třeba musíme tady stenku ještě železa. Co k tomu máme, tak a vidíte, podfilter je jak novej. Tak, dále se vrhneme tady k mikrofonu, tohle je to dobrý, je se do toho fouknout slaštěným vzduchem. Tak, jedno ještě tak, že to je slaštěný vzduch. Fouknete do toho a máte podfilter jak novej, nějaký kus látky, tak. Tak, o mikrofonu můžete udělat úplně to samý. Taky doporučuji jenom tak, tak trně, aby se neřeklo. Teďka vidíte, jak tady trochu prachu, tak tady musím nějak šetrně poutírat. Tak, když máme mikrofon očištěn, zpátky dáme po filtr a mikrofon máme čistý, tak jak můžete vidět. Samozřejmě otřeme si rameno jak tady nahoře, tak úplně všude. Jinak, jestli máte takový podobný rameno, tak doporučuji stahovačkama to takhle stáhnout, hezky ten kábel k tomu. Tady to vypadá, jak kdyby to bylo připravený, ten kábel tam dá protáhnout, ale nedá se protáhnout, protože na konci jsou USBčko a USB-Bčko, tak to neprotáhnete. Tak, všechno máme vlastně uklidněný, teďka můžete to vidět, tak co nám zbylo, tak je podložka. Proč podložku děláme jako naposled, protože se vám na to pomalu práší. Tak, jak můžete vidět, tak ta podložka je zaprasená nějaká nevím co, tak prostě nejlepší si vzít nějaký dezinfekční čistící prostředek
a udělat to i ten jednoduché tohle. Když se na to trochu vsaje, tak si to takhle naprst to a si to takhle kroužit. Pokud máte voděodolnou podložku, tak doporučuji sfrulovat, napustit do kyblu jar vodou a umýt to ve vodě, což já samozřejmě taky někdy dělám, ale chtěl jsem vám ukázat, jak vlastně se to dá umýt takhle, až na klávesnici. Radí. Tak a jak můžete vidět, tak je to tady hezky vyčištěný, tady to takový napůl a tady to není vyčištěný skoro vůbec. Tak já teďka jdu pokračovat dál v tom kroužení. Tak jak můžete vidět, podložka je nádherně čistá, je to asi fakt nejjednodušší postup, jak si vyčistit tu podložku. Pokud jíte u počítače, já nevím co, různé věci, pokud takhle jíte, což já samozřejmě někdy jím u počítače, třeba v nějakém streamu taky. A tak a můžeme vidět, že podložka je jako nová. Je to asi fakt nejjednodušší a efektivní způsob, jak to umýt. Tak a náš setup je připraven na další používání. A doufám, že se vám tohle video líbilo, jak si vyčistit počítač. Můžete vidět, jak ten počítač je skoro jako nový, by se dalo říct. Všechno tady máme. A počítač jsme si vyčistili, vyčistili jsme si celý setup. Samozřejmě už takové ty základní věci kolem setupu si udělám sám, se vám tady dášovat nemusím. A tyhle ty produkty, které jsme použili na čištění, tak naleznete v popisku tohoto videjka, takže si to můžete zakoupit a všechny produkty jsem v průběhu videa zmínil. Tak a to bude všechno u toho videjka, můžete sem dát like, odběr, zvoneček si dejte rozhodně, pokud jestli chcete a líbí se vám můj content. A chcete se podívat na nějaký další videjko, tak rozhodně můžete na mém kanále. Takže brzo se těšte, vyjdu zase nějaký další super videjka. Takže to bude všechno u toho videjka, můžete dát like, odběr, zvoneček a ahoj.